Bratři Kamil a Michal Hanuliakovi, kteří stojí za značkou Hanuliak Knife, jsou hosty Viziče FTV. Dobrý den, pánové, vítejte. Dobrý den. V areálu Tesla 2 v Hloubětíně se dnes vyrábí nože, které známe spíše z produkce japonských nožířských mistrů. Jaká cesta vedla do Hloubětína? Kdy jste začali nože vyrábět a kde vlastně? No, poprvé jsme to zkusili v Brně, že jsem si chtěl... Mě napadlo si udělat svůj nůž prostě jednou a nějak jsem potřeboval pomoct, protože jsme neměli žádnou výheň ani žádné věci k tomu, takže to bylo prostě švajc a kladivo. Tak jsem poprosil bratra, že jsem potřeboval někoho, kdo by mi jako, protože sám v jedné ruce jednu věc, druhou prostě nešlo. Tak jsme to zkusili, pak jsme začali jako přemýšlet, že bychom to zkusili udělat další, jako lepší, kvalitnější, že to nebylo moc jako dobrý. A na to jsme potřebovali i nějakou tu výheň, takže jsme začali jakoby s výrobou výhně. To se povedlo docela, sice tam jakoby nešel moc hořák nám vymyslet, tak jsme si museli nějaké věci dokoupit, jo. Pak jsme začali stavět lis. Pardon, to jste si jakoby vyrobili sami tu výheň. Jo. Aha. Protože tak... to je taková sranda, my jsme se skoro okolností prostě potkali jakoby u táty na dílně, přestože jsme jako spolu vlastně jakoby předtím jakoby roky se nepotkávali nebo nemluvili, nebo to je jedno. No. A ta dílna byla shodou okolností jakoby zaměřená na výrobu jako kotlů na uhlí, jo. Do 4000 kW, jakože těžká výroba relativně. Takže jako my jsme tam k tomu v podstatě měli jakoby materiály nebo jakoby ty zkušenosti z výroby k výrobě, prostě tady takové PC v podstatě, to jako nic moc nebylo dramatického. To je krabice z plechu a v tom jsou cihly, takže to jako není nic. Nic jako hrozně... Že to je na plyn, takže tam byla prostě jenom na vrchu trubka na plyn, kde je nějaký jako to jo. Na ovládání tlaku a... Tak to bylo první zařízení a pak teda jste říkal, že lis. Lis, no. Že to jako usnadnilo dost práce, jako místo mlácení kladivem. Jste to nechal, ale to vás udělá stroj prostě. No. Tak to šlo jakoby, najednou to šlo rychleji, tak jsme začali přemýšlet, jako že bychom to zkusili někde jako udělat profesionálně, prostě dostat to trošku někam a že jsme to jako měli vyloženě jako hobby, že jsme jako začátku nějak nepřemýšleli na tom, že bychom to někomu prodávali. Že by to byl business z toho. No. Jasně. A co inspirace? Kde jste se jako nechali inspirovat? Jeli jste třeba do Japonska? To by jako člověka první jako napadlo, že damaškové nože? To jsme nejeli, tak my bychom na to měli ani peníze, že my jsme se dostali do Japonska v té době. Ale jakoby, určitě nás to inspirovalo jako hodně. Protože prostě ty nože jsou takový dost jakoby typický, jedou tam prostě pořád tady ten způsob výroby. Je tam pro ně charakteristický, tady ta typizovaná výroba na těch malých nebo středně velkých dílnách, na kterých pracují 4 a víc lidí, kteří mají každý jakoby zaměřenou tu svou procesy prostě od toho kování, pobroušení, kompletace, madla a tak. Oni tam ještě taková stranda, že tam je to jakoby zaměřený vyložení jakoby historicky do nějakých těch jejich prostě oblastí nebo by vesnic, kdy to má jakoby nějakou historickou tradici. Kde se to jakoby udrželo vlastně do dneška, jakoby v podstatě té původní, jakoby v tom formě, původním zaměření. Jasně, jasně. Takže nejeli jste, inspirovali jste se spíš jakoby přes někde internet, jinde. No, přes internet. Jo. A nožiství je učební omor? Nebo... Ne. Tak kde člověk může získat základy pro to řemeslo teda? Já jsem vlastně byl německý kovář, no, což jako jsem po té škole jako si ani nemyslel, že někdy se k tomu nějak přiblížím, že to budu dělat. A nějak jsem se k tomu dostal zase zpátky. Já jsem vyučený umělecký truhlář zase pro změnu, takže... A to od nožiství má docela daleko vlastně. To je totiž taková vtipná věc, jakoby já jsem si k tomu dřevu jakoby nikdy moc nenašel cestu, já jsem předtím dělal 8 let jakoby svařeče, jakoby nerezáře, já jsem třeba dělal jakoby pro různý subjekty právě. Aha. Na více dílnách a ve fabrice a tak, když jsem prostě třeba pracoval na stavbě Nové Opávě a tam jsem jako nerezář svařeč dělal na stavbě linky Oreo a takové věci různý středovní, jakože... To se dřevem vůbec? Ne, vůbec. Já tím vždycky každýho právě hrozně naštvu, jakože jsem si k tomu dřevu vlastně nenašel nikdy žádný vztah. Byste nebo se tak. Si jakoby učil prostě. No. Jasně. A teda je to jakoby nejblíž k tomu, máte to umělecké kovářství třeba k tomu nožičství? Asi, že ty základy jsou tam prostě, jako, tak je to furt jakoby mlácení kladivem nebo v tom stroji, že to je jako princip jako podobný. Ta technologie výroby je kovářská, že jo, čistě v podstatě, takže jako...